Gdzie co? Ten domow! Gdzie ten domow mój? Gdzie ten spolu, wolę? Coś już robi. Gdzie domow mój? Gdzie domow mój? A masz pluser. Was ten blbi. My są tam żywe. To ciekawe. Śpiewamy himnu. Já se prostě nekamarádím s příslušníkama jiných ras. Náš zákon, tvůj zákon, můj zákon, to je jaký? Tak... Nacistický zákon. Jak káže Adolf. Víte, kdo je největší nácek? Židí! Já vím, že v zájmu rasy bych měl plodit děti, ale no. A co nejvíc. Ježiš, to jsem nechtěl. Po půl roce jsme spolu snad mohli něco. A jej, tajnost, ty zmrde! Jej, to bylo krásný. Neříkali jsi zahájil? Nevím, asi mi neposlouchala. Já bych si taky zahájiloval, no ale tak...